Postupně teda se utvořili ptáčci, který tady uvidíte, tady motky. No a tady tohle stop za těch kolik je pět let? Už se hodí. A čest? Už se nepamatuje taky, no ale co si to ne? Tak už tak no. My zralý muži tak někdy máme, že už to zapomeneme. Takže jsme se postupně do toho dali a vznikla takový nápad, že by se z toho vlastně mohla udělat galerie. Protože on těch ptáčků, to je prostě, Milan je malíř, je to, co seš? Malíř, hudebník, řezbář, sochař, entomolog, to jsem se musel naučit, já jsem řekl komol, je tady to. A stavitel profesionálních zahrad. Takže tohle z toho je prostě, je všechno, co on umí. Takže jsme se dali do vyřezávání. On to namaloval, vyřezal ptáčky předtím. No tak to vždycky někde prodal a samozřejmě to vyměnil za věci životně důležité. Takže mu to moc nezbylo prostě. Takže to musíme někde soustředit, aby to prostě nebylo tam a tam. Protože on třeba namaloval přes 200 obrazů. No, ale když jsme říkali, dobrý, dáme se nějaký obrazy, které jsou tady z druhé strany, no tak si je musel půjčit. Od dcery, protože mu to nikdo už nechtěl ani prodat zpátky, ani půjčit. Takže teď se tady soustředilo něco, co má největší počet prostě kusů, které byly tvořeny. No do těch motivů se pustil z chutí. A je tady, no skutí, zrovna, no pustil, no tak to řekl. Pustil, protože měl řízení, tak se do nich pustil. Takže se tak asi nějak, ne? To by se tak říct. To je. No, tak jsem vždycky přijel, podvedl jsem dáčky, přivedl jsem regenta a tak nějak se to prostě tvořilo. To je tady 6000 tak motivů. Jsou tady stovky, nebo překladám stovky různých ptáků a snažil jsem se ještě v té chvíli, protože někdy to šlo, někdy ne, jo, někdy prostě on měl chuť do práce, někdy zase na pivo, někdy na práci, pak zase byly prázdniny, pak zase přijela rodina, pak zase bylo to, jsem si říkal, počkej, já ten nevím, čekal jsem si říkal, udělám, zkusím to nechat vyřezat někde, ještě, jestli by to nevyřezal někdo jiný. A můžu vám říct, že jsme zkoušeli na Ukrajině, zkoušeli jsme, že všichni na všechno uměli, jo. A když jsem jim řekl, že protože za toho ptáčka dostane nějaký peníze, tak všichni z toho byli strašně nadšení, že to není žádný problém. No ale za dva měsíce, za tři, za půl roku, jsem neměl ani toho ptáčka, co jsem jim učil, ani nic prostě další. Tak jsem si říkal, dobrý, tak na Ukrajině to prostě nezafungovalo, tak jsme to zkoušeli v Indii. V Kašmíru, přímo prostě tam, že ty lidi jsou chudí, šikovní, skvělí, prostě pracovití. Tak jsem tam s jedním kamarádem, jsme tam putovali a navštívili jsme takovýho řezbáře, který prostě do rána má vystřík sovu, ale ta byla jak živá prostě, krásnou sovičku. A jo, tak to rozdružná, výborně, hele, tak tady kniha, tak jak to dělá Milan, jo. On si otevře sešit, otevře si knihu, nebo si pivu, no, to si otevře sám, jo. A zkrátka toho motýla nebo toho ptáčka vystříhne tak, že poznáte samce, samičku a všichni na to koukají, je to prostě to. A v tom, takže v té Indii jsem z toho měl radost, říkám, skvělý prostě, dokonce jsme měli plán, že to budou exponáty do škol, že podle toho se budou moci učit, že to bude prostě něco to. No tak jo, tak mi dejte 3000 euro a jako uděláme to. Takže už jako nejsem úplně první týden na světě, tak jsem říkal, ne, já vám dám tady 1000 euro, vy začnete a až to vyřežete, tak vám dám další peníze, no a přijde a dobrý, tak jsme se vrátili z Indie, utekl půl roku, nic, prostě rok, nic, za rok a půl jsme se podařili nějak se kontaktovat s nima. A oni říkají, no to pošlete nám ty zbývající peníze, už jsme hotoví. A protože fakt jako člověk zůstává, nebo já teda jsem nenapravitelný do svého zralého věku, tak jsem jim tam ty peníze poslal. Já jsem jim tam poslal ty 2000 euro, no to jsem neměl dělat. Že přišla krabice, ale ty ptáčci se samozřejmě nepodobali. Ani jeden se nepodobal tomu, co ten člověk tam vyřezal přes tu noc. To byly to normálně na fréze, na kopírce,
napraskaný takový tačci, který ho tady ani nemám, protože mi to zakázal. Oni jsem přišel, ale viděl to. Tak říká okamžitě. Okamžitě to nikde prostě, to nemůže žít nikomu ani zadarmo. Ale dětem bychom teda mohli prvnit, mu ještě nerozumí, takže dneska nějaký dáme tam. No, takže jsem zase se vrátil zpátky, no a tak jsme postupně s trpělivostí čekali na to, vždycky na každou tu kazetu, na každý ten výtvor, který tady Milan dělal. No, takže tolik k tomu, kdo to tady před náma sedí. Samozřejmě, že to, co vyřezá, to je jedna věc, to vidíte tady, tady tamhle krabici, kde jsou motýly, kteří jsou vyřezaný ze dřeva. Je to tohle z toho, všechny vyřezaný ze dřeva. Je to, no já vím, ale že to není ještě na dřeva, je to tohle z toho. No a jak říká náš přítel tady, jim říkáme pan Blekota, když jsme v něj byli na návštěvě, tak on říká, no, spolu spadli do voka, Milan tam dá 8 pět, tam 4, pak jsme naložili do auta pana Blekotu a Milan odešel s směrem a on ve druhý den vystřízivě a říká, hele, to je Vaňkovář. Ale já vám něco řeknu, ten Milan Vláš, ten váš kamarád, ven bez té alejnky, bez té jeho ženy by byl úplně v prde, byl by stejnej lup jak já. Takže jen tak si to pokračilo to, že to není jenom jeho zásluha. Totiž ty motýly, jeho oporou, velkou oporou, jeho žena Alenka. Alenko, tobě náleží poděkování. Je krásná kytka, protože bez tebe by byl, to je pro tebe, protože bez tebe by byla takhle. Takový asi víc, že jsme spolu 51 let. My dva. Ne, oni jsou s Alenkou jsou spolu 51 let. To je výdrž. 51 let. Tak za to opravdu by měla být nálež Svatozář. Protože s takovýma lidma jako Ivan Jirous, jako Ivan Luarga a další, tak to jako určitě nebylo jednoduché, oni k sobě měli jako hodně blízko. Takže to... No a druhý jsou děvčata, kterým ty motýly malovali. Protože kdyby to měl vyřezat... A malovat doufám budu. A jasně, protože bez nich by tady byla prchníka, vyřezaný prsty, vypítý flašky od piva a zas nic. Takže děvčata, to je pro vás. No a... Milan, ten tedy dostal postání střech. To je krásný, že? Zasloužilý umělec, Milan Odvárka, malý zemní řezbář, sochař, on to byl stavitel profesionál. Ento. Že já musím jedině klobouček. Já taky, ty klobouček máš tamhle. Není tělo? No, děkuji ti moc. Nevím, jak by se do toho vejdu. Jak by se do toho vešel, ale nejsi čepici. Ne, nám se spoucený. To nevadí, to je vždycky. Já jsem si vyfotit teď. Vem ten. Ten ty se musíš vyfotit. No pojď vedle mě, ale řekne, vlastně jo, a já musím to mluvit, kdyby tady starosty Jiři, tak to vůbec neexistuje, to je to posadní. Počkej, když jsme tady ještě chtěli. Stoupněte si naopak, aby to světlo šlo. Ty vlastně nevíc. Ty vlastně nevíc. Ono to zase není tak úplně. Že teď teprve dostane slovo Milan. A on vám bude vykládat, jak prostě ty, jak to vůbec napadlo, tohle ta práce,
Protože on, když vyšel z toho kriminálu, tak dělal pouze žerovnici, maloval. Je v čelnici, ty žerovnici. A ve čelnici. Vyjdeme to úplně jedno tady. Ve čelnici maloval, teda barvy látky. Jsou chemický provozy, kde každý normální člověk by prostě ve 40, 50 letech umřel. Ale Milan má... Takže vidíte, že jsem normální a vydržel. Ale Milan, protože má na život. Tam bude zdravý člověka, specifickou receptu. Říká, že prostě to tělo musí neustále zavlažovat. No? A o tom nehrozí, že by přišla nějaká krize, nějaká nemoc, nebo něco takového. No tak proto prostě u těch látek neumře ve 40 ani 50, ale ani 70. Ale jemu dneska zrovna má 70. narozeniny. Má 70. narozeniny a má chuť ještě do života, do práce. Tvrdí, že mu všechno funguje. No všechno úplně ne, ale jo. Takže kolik máš ještě plánů? Roku tady. No, 25 nejmíň. No a teď já už jsem se namluvil dost, takže se teďkom mám řekne přímo o těch motýlech. Ty motýly jsou v životních velikostech. To proč to říkáš za mě, ty já to budu co říct. Je to dělaný, celá ta galerie jako dokument. Jo? Spíš tak, že ty motýly, ty brouci jsou většinou ve skutečné velikosti. A je to dělaný podle katalogu, kde jsou třeba ty motýly podstatně zmenšený. Takže já vlastně, když toho motýla chci do skutečné velikosti, tak musím si ho nakreslit zvlášť, jo, potom natáhnout na dřevo, vyřezat tímhle způsobem na pásový pile, pak teprve vyřezat a pak děvčata mamuju. Takže ono to dá spoustu práce. A brouci, třeba ty jsou složený, ty motýly jsou z jednoho kusu dřeva. Když to ty brouci, třeba ty nohy, a to se musí samozřejmě dělat všechno zvlášť, to udělat určitě nejde. Ptáci jsou dělané jaký z jednoho kusu dřeva, zrovna tak ty sochy. Ale ty sochy to je úplně jiný level, to je úplně o něčem jiný. No, takže ty sochy, to je vlastně 10 let práce, ty 4 sošky. A myslím si, že jako je to kvalita, no. to je ceněný. No. No, co ještě o tom dále? No co by se byla zkrátka? Povykládej třeba o tý suše. To vlastně budu se točit. To je strany, tak já si s ní potečím. Ta socha, to je život, to je opravdu několik let práce. To jsou vzpomínky, takový okamžiky, které prolítly okolo. A to je jako tisklý, to byl špalek, jeden kus dřeva, no, to nebylo dutý, nic, my si všichni myslím, že to bylo dutý, nebo že to tam nějakým způsobem bylo, je udělaný z jednoho špalku. A začalo to vlastně, že jsem se chtěl dostat jako do toho dřeva dovnitř, tak jsem to rozříz, ten špalek, a vyvrhnul, jako to jsou vyvržený z třeba toho stromu, hrtán, žaludek, bachor, jo. A teď jsem si zase spolu, když jsem jezdil na brouky, já jsem kamentomolo, tak jsem v těch dutých stromech nacházel různý, mě třeba hlava Tesa říká, někde petla, hev, v těch dutých stromech byl naházený všelijaký burdel. A to jsem tam prostě jako všechno do toho dal. Můj další sen byl najít jako kluk věstonickou venši, tak jsem tadyhle našel Zdešovskou Maruši, to je torzo dámskýho, toho nejdůležitějšího vlastně. A to je hození do zlata, teď celý nechaný pozlacený. To je opravdu pozlacený. A nad tím je ptačí hlava a to říkám, že já budu v dalším životě a hlídám tu krásu tam. No a celá ta socha dál pokračuje. Já mám rád Dalího, ta socha je složená z masek, to jsou jenom vlastně masky. Takže tadyhle je maska Dalího spodek, já ho měl jako klauna, tak má takovou jako klaunskou čepici. Moje manželka napichovala jabko pro kosy v zimě, tak jsem mu tam napích jabko. Co mě napadne, tak tam prostě tohle chodili Lucie. Ty Lucky chodili někdy prosinci, jo. To je maska tak Lucek. No tadyhle je satyr. Satyr soutěžil v hudbě s Apollonem.
a prohrává, vsadili se, jako prohrají, tak ho stáhnou z kůže. Tak on to, já si říkám, že jsem tu kůže našel na zaplotem, tadyhle jsem mu jí sešel pytlík, pěkně zeštupoval, tadyhle nahoře hlavu a je to natožený jako na kopyto, no, ten satyr. Tadyhle dál je. No, tohle je vlastně ta bohyně, o kterou oni soutěžili, a to je Athéna. To je žena bez tváře, maska její. Tohle je srdce toho stromu a tohle je, no to tam taky vidíte, tohle je maska lva, šavlozubí, takovýho křížený, a za tou maskou sedí moje manželka. Má nohy dole, tady nemá ruku pohyženou a tímhle tím vypadným bokem pozoruje dění v okolí tam. Toto oko má pohyžený dávno na noze. Tam jsem mezi tím přeci vzpomněla písničku Show do hlavy, tak jsem mu tady zvrnul Show do hlavy. No. Tohle je datel na klíček, já jsem se jako kluk bál strašně ty slepičky. Ona se natáhlává na klobá, já jsem si tam skří prst, a pan mnou udělal slepičku, jak jsem udělal velký vrstla na klíče. A to je takový od té soše, ale to je o všech těch sochách, aby se dalo povídat. A doufám teda, teď mám plán udělat ty sochy další, no, až to taky nebude, víc.